Připadám si jako na dovolený, protože dneska se půjdeme podívat na rozhlednu. Dámy a pánové, moje jméno je Jenky a vás vítám u dalších vašich výtvorů ze hry Space Engineers. Dneska se půjdeme podívat na věž, která se jmenuje Starting Tower MK2, kterou mi poslal Toxy, možná ho znáte, má YouTube kanál i streamuje na Twitchi, který mi poslal tuhle tu věž asi rok a půl zpátky a já jsem na to od té doby k tomu se nedostal. Ještě jsem měl nějaký jiný výtvory předtím a byla dlouhá pauza a já svoje sliby plním, takže dneska se tady podíváme na tuhle tu parádní věž. Dnešní díl bude nejspíš malinko to kratší, protože krásně akorát vyšlo slunko, ne, ono svítí celou dobu, jenom jak jsem koukal do něj, tak to nevypadalo. Díl bude trošku kratší, jelikož na téhle věži není zase tak co ukazovat. Nicméně, tahle věž by mohla fantasticky vám posloužit jako začátečnická základna. Prostě pokud chcete začít nějaký nový svět a nelíbí se vám ani ten drop pod, ani prostě ty věci, kterými můžete normálně začít, tak se můžete prostě plásnout na zem, v kreativu si tam prdnout tuhle tu věž, odkaz na blueprint budete mít v popisku videa a začít s tímhletím, což je jako super. Co je tady tenhle blok zrovna hned tady jako dole? To mě zajímá, baterka, no tak to je dobrý. To jsou ty nové textury, ne? Ty bojový nejsou, ne, to je beton, to je obyčejný beton rozlámaný. Vyšlo nový DLCčko s novejma válečnýma texturama a dalšíma věc mám odkoupený, takže v budoucích dílech to možná někdy uvidíte, ale ne ve vašich výtvorech. Tak, já jsem se to tady nakopíroval do prostředka hor, protože odsaď bude pěkný výhled. A půjdeme se podívat do prvního patra. Počkej, pojďme se na to podívat nejdřív zvenku pořádně, jo? To je lepší nápad. Dobře, má to turbíny, má to anténu na signál a něco to bude mít uvnitř. A to, co to má uvnitř, tady je to hezky vymakaný, tohle jsou ty nosníky, s nimi bych chtěl někdy pořádně zkusit si pracovat. S nimi jsem ještě neměl pořádně příležitost si pohrát, ale vypadá je fakt dobře. Tady tenhle sloup, to je paráda. A velký talíř na signál. Hezký. Barvevný je to čistě černý, šedivý. Říká, že to nemá nějakou variabilitu, že třeba by to mělo trošku jinou barvu těch sloupů a jako těchhle z těch hlavních sloupů a zbytku, nebo něco takového. Tady je světlo, dobrý, Toxy umí si hrát se světlem, já vůbec neumím světlo, to je vždycky tragédie, když mám něco dělat se světlem, ale Toxy si ty s tím světlem opravdu umí vyhrát, on je tohle fakt šikovný. Assembler, základní assembler, jasně, malý cargo container, tady to má ukazovat, má obrázek frakce asi, který jste, já jsem na frakce žlutě nehrál, že vůbec netuším, jak to funguje. Co je tohle? Za blok. Rafinérie základní, a takhle hezky schovaná. To je dobrý. Tak, cargo není nic samozřejmě, to si tam musíte všechno nabrat sami. Co tady máme v dalších patrech, co je tohle? To je další základní rafinérie, tady jsou dvě? Ne, to je ta sama, jo, to je ta sama, kterou jsem koukal před chvilkou. Tady máme kyslíkový generátor, ve kterém dokonce už jsou tady nádrže a nějaký led, což teda zrovna, já bych ten led nepotřeboval, protože mám pocit, že všechen kámen se tady, jo, vlastně nevím, mění se, nebo těží se v led, nebo led se těží na led, to vím. Wow, ale nejsem si jistý, jak je to, když těžíte sníh? Padá ze sněhu led? Pojďme to zjistit. Si myslím, že možná ne, ale jo, padá. No tak tady bych nepotřeboval zásobu ledu, nebo tu začáteční, možná bych si mohl natěžit, ale rozhodně bych potřeboval zásobu ledu v budoucnu. Takže pokud to chcete stavět někde, kde jste daleko, tak si musíte počítat s tím daleko od vody, od ledu, tak musím si počítat s tím, že led budete muset schánět nějak jinak. Ale to je vlastně pokaždý, když začínáte dál od vody. Takže to se nic nemění, tady budete mít aspoň nějaký začátek. Tak, tady máme ten generátor, jasně. Co je tady dál? To je furt ten generátor, my už se blížíme ke konci, k vršku. Já jsem věděl, že to není bude krátký, ale doufám, že ne až tak. Kredity, můžete mít prachy. A jsme nahoře, tady je zdravotka, to je super, to je dobrý, to je fakt dobrý, to jsem fakt líbí, je to krásně jednoduchý, tady v těch hruškách do někdo konce jde vlíz, tady můžu rozhlednu, fakt jako rozhledna, jak jsem říkal, hele, tady vidím až za horizont, a prej, že planeta není kulatá, keci, řekl jsem to naopak, a teď jak jsem to myslel, že jo, Hele, a já tady můžu jetpackem tudy vlíst i ven, že jo, můžu se podívat na střechu, je co, na střeše vůbec dělat? Ne, tady jsou ty nosníky akorát a nahoře už jenom anténa. No, a to je ono. Já koukám, že se s tím Toxy jako fakt vyhrál, já bych tohle to pravděpodobně nedokázal v životě postavit, protože koukejte, jaký tady jsou všechny možný malý varianty bloků. Tady jsou tyhle ty prostě, tyhle malý sklosený nosníky, tady ty jsou prostě větší nosníky zkosený, nebo jsou zkosený? No jasně, tyhle jsou normální a tyhle jsou zkosený. Já nevím, jestli to vidíte přes kameru, ale že jak to fraj střihne. A prostě tady jak se jdou ty nohy, tady je to takhle zkosený, že to je prostě kolmo na tuhle mřížku, ne? A tady tenhle výklenek, co si člověk říká, počkej, já nevím o tom, že by byl takhle rohovej, jako
blok nebo čtvrt blok ještě ke všemu se řízlej. No jasně, on není. Tohle totiž je normální celý blok, na který jsou nalepený tyhle ty půlky. Což je jako super. Pak jako hezky vymakaný. Vzniká tam pak jediný ten jako nedostatek to, že tady máte to zábradlí, který nemůže jít tudyma, že jo. Tady takhle nemůže jít až do strany, takže tady vám vznikne plocha. Ale ta je krásně zamaskovaná zase tímhle s tím půl rohovým půlnosníkem. Parádní, jo. Jsem fakt líbí. Fakt se mi to hodně líbí. Fakt je to jako mega propracovaný, co se týče. Je to jednoduchý, ale v jednoduchosti skrývá krása. Tady tyhle výklenky na antény, na větrníky jsou super. Škoda, že tady není ještě nahoře nějaká plošina, který by se dalo chodit. To by bylo příjemný. To by bylo taky hezký, že by člověk mohl jít tady. Tím přece nějakým způsobem musíte servisovat tady větrní turbíny, že jo. Takže kdyby tady prostě byl ještě nějaký, já nevím, třeba by tady mohl být žebřík jenom. Tady by byl jenom trošku nějaký žebřík a trošičku by vychytaný, aby a tady mohly být nějaký catwalky nebo něco, aby se to prostě dalo chodit. Ale zase tím by se ztratila tohle taková trošičku jako klemba, nebo jak to nazvat, ten střížka. A pak ta anténa, tak anténě není co vytknout. No. A teď přejdeme k té nejzábavnější části dílu, si myslím já. Vy jste mi nikdo vlastně nenapsal, co je podle vás nejzábavnější část těch výtvorů. Je to destrukce? Já si myslím, že to je destrukce, ale nevím, co se o tom myslíte vy. A jakým způsobem můžeme nabourat s základnou? Protože tohle je stanice, tohle to není vozidlo ani loď, tohle to je base prostě, to má pevně daný ten grid, je to pevně nalepený do toho gridu, nemůže se to hejbat, kdyby tady odkopal tady zbíječku pod tím, tak tam zůstane vyset ve vzduchu, nespadne to níž. Takže jak sakra jí můžu nabourat? No je to úplně jednoduchý. Já si totiž tady vezmu ještě jednou, takhle. Otočím ji vzhůru nohama, tak teďkon, čekaj, musíme to udělat, aby to bylo přesně. Teď jsem uprostřed, takže zatknu jetpack. Poletím nahoru. Poletím, já nevím. Jsem čuknul do klávesnice. Já nesmím čuknul do klávesnice, protože pak neletím úplně přesně rovně. Já potřebuji letět přesně rovně, aby to spadlo přesně na sebe, že jo. Takže, já jsem tady do klávesnice, já jsem čuknul do myšky, omlám, že jsem klepl do stolu a tím jsem s tou myškou celou pohnul. No tak. Tak. Tak teď se to vyrovnalo do roviny, já se tady nebudu dotýkat vůbec stolu, jenom mezerníkem vyletím nahoru. Teď mám jistotu, že letím vyloženě kolmo ke gravitaci nad tu věž. Což je super. Vyletíme zhruba, já nevím, ještě, kde je vlastně výška? Jo, tamhle dole vidím, ono to není moc vidět, dobře, je to za tím panelem, ale je tam vidět teď 2 kilometry. 6 km jsme vysoko a už jsme nad atmosférou. Jak jsem to umístil nahoře, tak není tak těžký vyletět nad gravitaci. Nebo nad atmosférou. A vlastně nevím, jestli jsem v atmosféře. Myslel jsem nad gravitací. Už můžete vpravo dole vidět na tom hotbaru, že máme gravitaci 0,74. 73, to se snížilo. Takže jsem dost vysoko. Mám motor na omezenou rychlost. Teďkon to tady takhle umístím. Tady se to točí. Hej, ono to rovnou padá. Ježiš, ono to padá rovnou. Ono jakmile to neumístíte do pevný bříšky, tak se to neumístí jako stanice, ale jako loď. Tak to mi je zjednodušší. Já jsem to chtěl přepnout na loď místo stanice, ale když to padá samo od sebe, tak stačí, abych tady doletěl dřív. Já jsem to možná dal až moc vysoko, co? Já jsem to dal asi až moc vysoko. A ještě se bojím, že to z nějakého důvodu netrefím. Nevím proč teda, měl bych to trefit. Dělal jsem všechno pro to, abych to trefil. Že bych to měl trefit. Hele, už letí, už je to vidět. Sakra, to letí fakt rychle. Ta letělo daleko rychleji, než jsem čekal. No Toxy, tak doufám, že se ti líbí, jak se chovám k tvým výtvorům, který jsi mi darem tady poslal. Já mám nápad. Vy totiž tuhle věž nemusíte používat jako věž. Vy ji můžete využívat jako orbitální odstřelování. Tak a teď rychle na zem. Oh my god, to bude super. Ne, já jsem mimo, já to neuvidím, ale jo, uvidím to. Oh, jak tam dělají ty díry prostě. Tyhle spaly souběžně. Jak prostě zmizej. Ne, mě se sekla kamera zrovna na tohle. No nevadí, tak uvidíte můj fascinovaný výraz chvilku. Jdeme se podívat na kráter. No, to nejsou malý krátery. A na to, že jich tady vzniklo tyjo 10 vedle sebe, já si jdu opravit tu kameru. No, krátery to jelo pěkný. A tady jsem viděl, zahlídl, že se tady ještě něco válelo. Něco přežilo. Jo, to je ta kyslíková hydrogenová láhev z toho. A
tady to udělal fakt takovou pěknou řadu. Já myslím, že je čas na hodnocení. Hele, já si tady ještě nakopíru teda, abychom se na ní mohli pořádně podívat a na nezničenou a ohodnotit si. Protože já si myslím, že bodu za vzlet si zaslouží 8 z 10. Přemýšlel jsem jestli nedat 9 a říkal jsem si, musím si nechat ještě nějakou rezervu na ty úplně jako ultra top výtvory. Mně se strašně líbí ten design, mně se strašně moc líbí. Vytknul bych tomu právě jediný dvě věci, za který strhávám ten bodík. Říkám bodík, víc strhávám dva, ale já strhávám právě jeden, protože 9, 10 nechci dávat skoro ničemu v ničem, skoro v ničem, ale tady, no nic. A protože abych měl právě rezervu, když bude ještě něco lepší, takže ten jediný bodík bych strhnul, dva dejme tomu, jestli chcete, no. Za barvy, protože je to celý jenom šedivý, škoda, kdyby to mělo trošku jako zajímavější paletu, nějaký lepší, nějaký třeba vzor, že ty sloupy by měly jinou barvu, než tady tyhle ty žebra a tak dále, a tak dále, a potom, možná nějaký půl bodík jenom za to, že tady není chodit a ten není ten vršek. Ale ono, kdyby se tady dalo chodit nahoře, by to možná nebylo lepší. Těžko říct, nevím. To nevím, jestli by bylo lepší, ale ty barvy by tomu určitě pomohly. Funkčnost. Já jsem říkal před chvilkou, že nechci dávat ničemu 10 bodů z 10. No, ale funkčnosti bych dal 10 bodů, určitě. Protože tohle plní všechno, co má. Je to začáteční základna. Má to skladiště, má to baterku, má to generování energie, má to anténu, má to rafinéry, assembler, má to všechno. Není i zdravotku nahoře dokonce, na ní vždycky zapomenu. Není tam nic tam nechybí. Možná by se hodilo trošku větší cargo, ale tak to můžete teoreticky nalepit tady pod baterku dolů, nebo hele, na základ, jedno základní cargo velkého gridu. Já si myslím, že bohatě stačí. Kolik se do toho vejde? Čekaj, tady je zábralý totiž, proto se tam nevejdu. Kolik se vlastně vejde do malýho kárga? 15 000 litrů. No, do začátku to určitě stačí. A mě zase chcípla kamera. A teď přicházíme k poslednímu bodu, který možná bude malinko kontroverzní pro vás, protože se budete možná myslet, že jsem dal málo, ale to je destrukce. Já jsem se rozhodl dát 6 bodů za destrukci. Hele, jako byla to sranda, bylo to super, ten nápad jak palili vedle sebe, vypadalo to fantasticky, palilo velkou rychlostí, ale zase na druhou stranu, hej, my můžeme z odbyty pustit skoro cokoliv a bude to vypadat dobře. Jelikož je to statická budova, která nemůže letět, může padat, ale nemůže letět, nemůže do ničeho nabourat, tak je takový jakože, není moc jako autodestrukce, nejsou tam žádný ani miny, což je teda dobře, protože autodestrukce je blbost, reálně, a že to nemůžeme ani odpálit, a tak dále, ale... Tak no, prostě cokoliv by může vypadat dobře, když to spadne z orbity. Celkový součet je 24, to jí řadí na druhý místo, který sdílí spolu s... Na druhý místo společně s Universe Station Creator od Saviora a spolu s Karou od Bobčáka, nejsem si jistý, jak to má číst. Jenom o jeden jediný bod za Kusabreho Škodou SCH, CHS, takže já si myslím, že velmi obstojný výkon. Jestli máte nějaký vy vaše výtvory, budu moc rád, když mi je pošlete mi je na Discord, protože když je napíšete tady do komentářů, což by bylo úplně perfektní, tak YouTube ten komentář smaže ani neukáže. Vy ho uvidíte, já ho neuvidím, ani v nastavení, ani v podrobnostech kanálu, já to prostě neuvidím. Ten komentář bude říkat, že tam ten komentář jeden je, počet komentářů jedna, ale ten komentář tam nikdo jiný kromě vás neuvidíte. Takže pošlete mi ho to na Discord. A já bych chtěl poděkovat vám všem za to, že jste tady se mnou dneska byli. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, ohnojte to prosím lajkem, nebo se můžete stát členama, stejně jako se jimi stal Matýsek, Zek, Milan Kotalík, Vlasta, Marek Novák a Dragonman. Těm moc děkuju, vám všem moc krát děkuju. Mějte se krásně, uvidíme se u příštího videa. Dejte like a čau. A napište komentář, pomáhá to algoritmu.